Během života potkáte různé osobnosti. Za mnohými z nich stojí zajímavé životní příběhy. A ty nás v Progressus Invest Holding inspirují a motivují. V našich podcastech se s vámi podělíme o tyto příběhy, které nás všechny posouvají dál. Krásný den, moc vás vítám u dalšího dílu podcastu společnosti Progressus. Tentokrát se zaměříme na hudbu, a to na hudbu, která překračuje hranice Česka. Hostem je hudební skladatel a multiinstrumentalista Karel Havlíček. Dobrý den vám přeju. Dobrý den. Vy máte takovou jednu dominantní mediální nálepku, a to je to, že vaše hudba je úspěšná za hranicemi, což se vlastně ve všech různých formách umění nedaří mnoha českým umělcům. Vy byste se taky takhle onálepkoval? Já to úplně nesnáším, ty nálepky, ale jako já primárně právě, jak mám část rodiny v LA, tak to pracuji i tam, takže asi jako, asi proč ne, no. Takže byste pojmenoval tu vaši cestu jako, nebo váš profil jako mezinárodní umělec. Jo, to určitě. Dá se to říct. Co pro vás znamená tenhle úspěch za hranicemi? Je to víc, než být třeba hodně úspěšný v Česku? Jenom v Česku? Já to beru úplně jinak, že já dělám věci, které mám rád, takže to vůbec jako, ne, jako tady tím labelem, když se na to koukám, tady to optiku vůbec jako nedělám, jo? Že vlastně je to skvělý, když můžete dělat víc, na víc prostě místech, tak je to samozřejmě lepší, protože ty místa jednak ovlivňují, jinak inspirují. A potom třeba, když bych dělal komerční hudbu, tak vlastně Čechy je vlastně Evropa a ty úplně jiný jako trh než ta Amerika, takže ono vlastně je skvělý, když člověk dělá na obou světech, tak má vlastně o hodně víc práce, o hodně větší dosah. Mm-hmm. A funguje ta hudba jinak tady a jinak tam? Pociťujete rozdíly třeba ve vnímání a recepci toho publika? Bylo to kdysi, protože já jsem takhle začal třeba před 25 lety, tak to bylo jako větší rozdíl. Teď se to hodně slívá, jak je to globální, jak máte prostě streamovací servery s hudbou, tak to hudba najednou všechna všude. Takže už to není tak, že jsou třeba lokální nějaký třeba kapely nebo hudebníci, který vlastně jsou jako lokální scéna, pokud to není zpívaný samozřejmě třeba v češtině v Čechách. Ale pokud já dělám instrumentální hudbu, tak tam máme jednoduchý, že ta instrumentální hudba vlastně nemá jazykovou bariéru, takže to je rozprostřený všude. Takže pro mě to je hrozná výhoda, že vlastně díky tady tomu může být jako ještě víc všude, no. A já to vidím, že vlastně před 2 lety jsem vydal album, který vyšlo v LA a vlastně, když se podívám přes ty aplikace, které sledují tracking na Spotify třeba nebo na Apple Music, tak vidím, že všude se hraje nejvíc jako v tam. Mm-hmm. A pak teprve zbytek a třeba Česká republika nějakým třeba 11. 12. místě zhruba. Takže tak asi dá jako na to koukat. Mm-hmm. Jo, vlastně geograficky vlastně ta hudba se hraje. Ale já tu hudbu dělám tak jako bez tady toho, no, to je jako vedlejší věc. Jako. A jaké tam jsou další země, kde tak no, hodně tam je. No tak hodně tam je China Mainland, jakože hlavní Čína, tam to poslouchají hodně, pak je tam často Jižní Korea, Japonsko, ty mají rádi Arab Emiráty, pak je tam Velká Británie, Evropa, prostě Francie něco, a pak jsou ty Čechy, no. A Rusko. Můžete si vysvětlit, proč se vám tak teda daří na asijském trhu? No, protože oni mají rádi vážnou hudbu a tohle to je vlastně jakoby moderní vážná hudba, takže to je věc, kterou oni mají rádi. Mm-hmm. Teď jsme v nově otevřeném komplexu Kabelovna Studios, kde máte vaše studio, teď v něm právě sedíme. Mm-hmm. Kolik času tady tvoříte tady a kolik v LA? No, to je trošku složitější, protože tohle je jakoby dokončovací studio, kde je vlastně takový velký, aby se mohli potkávat lidi, jsou tu velký instrumenty, nahrávají se tady velké věci, ale já vlastně nejvíc času trávím v kompozičním studiu. A to je vlastně jako malý studio, kde mám ty moje věci a kde píšu ty věci a jsem tam sám a potřebuju tu intimitu toho prostoru pro sebe. Takže to je, ono to má jakoby ten vývoj, tu hudbu má víc stagey, takže tohle je jakoby ta finální, kde jsme teď, prostě ta největší. Ale jinak nejvíc času trávím asi jako teď momentálně v Čechách a pak na cestách, protože vlastně člověk se to může i zbalit a dneska už je všechno mobilní, takže můžete i cestovat s malým kufříkem, kde máte prostě diskový pole, různý věci a můžete tvořit. A to děláte? To dělám, no. Kam jezdíte třeba? Kamkoliv, já miluju prostě cestování, tak nejvíc samozřejmě jako jezdím do LA, protože tam je to svojím s tou prací, ale pak... Jsem právě myslela místo těchto dvou. Kamkoliv u moře prostě jedu, prostě kam to jde, je to úplně jedno. No. Takže já mám vždycky ještě právě jeden kufřík navíc, kde mám tohleto a k tomu mám ten klasický kufr, jako co mají všichni. Jasně. A s tím jezdím. A ta
první fáze tvorby, to studio, to malé, kde jste v tom svém prostoru, to máte kde? To mám tady v Praze v Karlíně třeba jakoby jedna, takže to je kousek odtud, tady jsme v Holešovicích, tak to je všechno takhle jako kousek. Protože pro mě je hrozně důležitý jako mít místo, kde tvořím nějaký inspirativní místo, který je hezký, jo? Protože když to není ono, tak tam se hůř napojuju, jo? Takže pro mě to je vždycky, jsem strašně vybíravý na to, kde chci být a kde chci pracovat. Teď jsme se trochu vydali na širé moře vaší cesty, ale já bych se chtěla ještě vrátit zpátky, protože ten začátek vaší cesty byl v kapele Southpaw, tuto správně. Jo, dobře. Od roku 1996 až do roku 2011 jste byl členem této rokové kapely. Tak mě zajímá, byla roková? Pop-rock, elektronika, to je tak jako multižánrová hodně, ale můžete... Ale je to jiný svět hudební, než tvoříte teď. Je to populární hudba. No. Ano. Tak mě zajímá, jak jste přešel vlastně z téhle fáze do té vážné moderní elektroniky. No já jsem, jako od malička jsem byl malý, tak jsem chtěl dělat takovou hudbu k filmům, takže to byla taková jakoby cesta k tomu, vlastně, že jsem to chtěl, ale nevěděl jsem, jak na to. Tak samozřejmě nejjednodušší je, když jste v teenage věku, že vzít kamarády hrát v kapele, takže tím to jako všechno začalo. A tam člověk taky pozná hrozně moc věcí, jako co funguje, nefunguje a začne vnímat ty nástroje jakoby mnohem dál než jenom sloka, refrén a ta klasická skladba, ty populární věci. A vlastně to Southpaw, jak jsme zmínili, tak ta kapela nebyla právě úplně jakože klasická, ale my jsme dělali i hodně jako i experimentální věci, kdy vlastně to bylo napůl filmový a hodně jsem to jako do toho tlačil a vlastně z toho mi to jako vznikalo. A pak jsem vlastně jenom čekal na to, až bude nějaká možnost se někde prosadit a vlastně ukázat to, že to takhle chci. A tak jsem tam prostě došel pomaličku, krok po kroku, no během těch, já nevím, kolika desítek let. Jo. Jaký byl první film, ke kterému jste složil hudbu? Ježiš, to já jsem se pamatil. No tak určitě nějaký, reklama, to je určitě nějaký studentský filmy. Studentský. To bylo jako třeba pro famu, že člověk začíná s tím pracovat a vlastně a věnuje se tomu, že ta hudba vlastně jako je podřízená tomu obrazu a je tam úplně jiný struktura, vlastně nemá strukturu. Je to vlastně celý daný, jenom že tam je storytelling tou hudbou, takže vlastně ta hudba přestává mít ty hranice. Takže vnímat to, že vlastně můžu mít úplně otevřený, prostě úplně jiný svět než jenom tu klasickou věc. A jak tam třeba není vokál, tak nemusím se jako směřovat k tomu, že vlastně furt vnímám tu rytmiku toho vokálu a tu skladbu upravuju tak, aby to šlo jako zkomponovat, tak to všechno můžu zapomenout a máte tam úplně volnou tvorbu. Mm-hmm. A což mi vždycky se strašně líbilo, no, že to je prostě bez hranic a je to jenom o té imaginaci a o tom prostě si ty sny tam prostě dávat. Zkuste popsat, jak se tvoří hudba k filmu. Co je na začátku? Na začátku vždycky to, že přijde, když se ukáže mi scénář, který vždycky řeknu, že přečtu a nikdy se ho nepřečtu, protože to mě to prostě jako nebaví číst, protože když to čtu, tak je tam to story, to je fajn, tak to se ale můžu přečíst zkrátky, jako o čem to je. A teď já potřebuji vidět tu kameru, jak je tam natočený, jak to snímá, jak jsou dlouhý záběr, jak hodně se věnuje těm lidem, kteří tam jsou, anebo hodně se věnuje tomu, co jenom tomu prostředí třeba. Jo, že jsou filmy, které se hodně věnují těm pohledům těch lidí a emocí těch lidí. A to je pro mě důležité, takže já vždycky zapomenu ten scénář. Přečtu si to téma a buď se mi to líbí nebo ne, tak když řeknu, že se mi to líbí, tak se na to soustředím a podívám se na první kousek toho filmu a tam to vždycky jako všechno je, jo? Tam, protože mě zajímá, já nechci to hudbou popisovat to, co vidím, to je hrozně jako easy, já popisuju to, co ty lidi cítí, takže já to mám trošku jako otočený všechno a nechci to vlastně moc dělat jinak, mně se tak líbí. Tak když to tam je, tohleto a cítím to tam, tak je to úplně skvělý a pak to vlastně dělám po svém trošku jako by právě jinak. Než si myslím, že úplně jako je to třeba tady zvykem, tak proto občas jako vždycky všem říkám, jako že víte, jakou dělám hudbu, aby jako věděli, že to koukám trošku jinak na ty věci. No a pak začnu dělat, že většinou si sejde producenti, prostě režisér nebo lidi, kteří jako by třeba napsali tu věc a bavíme se o ty instrumentaci, to znamená nejdřív jako jaký nástroje třeba, protože je to dobová věc, současná věc, sci-fi prostě, takže tam se dá jako vymýšlet spousta věcí. A nebo ty nástroje třeba v kontrapunktu, že třeba do sci-fi bude barokní hudba a naopak třeba do starý filmu bude třeba moderní hudba. No a od toho se jako odpíchneme a teď já vlastně vytvořím nějaký témata, většinou chtějí i slyšet třeba, že se udělá třeba heroický téma, pak třeba, nevím, zamilovaný téma, nějaký prostě témata a s tím se začne pracovat. Jo? A pak už to prostě roste, až to je hotový. No. Dá se říct, že máte nějaký svůj žánr filmový, ke kterému vás nejčastěji oslovují, abyste vytvořil hudbu? Nejčastěji mi oslovují na komedie, což moc nedělám, protože je strašně těžké udělat jako
hudbu, která je veselá a byla i vkusná, aby to nebyl kýč, jo. Takže tam to pro mě to je hrozně moc práce. Takže to občas dělám, ale nejradši mám jako temnější, vážnější filmy, víc emotivní, vztahový filmy, prostě nějaké jako věci, kde se dějou jakoby víc hlubší věci, než jenom nějaký povrchní komedie, kde je jenom sranda. No. Řekl byste, že jste vážný, melancholický člověk. Jo, to jo. Máte ve svém životě a v tvorbě prostor i pro nějakou lehkost a radost a takovou jako spontaneitu, nebo to moc neznáte? Slyšela jste tu desku, tu spoukun, tu poslední, co vyšla? Slyšela jsem něco. No, tak tam nějaký skladby jsou veselý, zase, abych nebyl úplně to. A to je jako... já to mám posunutý, jo, protože někdo mi řekne, to je smutný a řeknu, že to je veselá skladba, jo, takže pro mě je hrozně těžký potom má mít jako tu optiku toho normálního člověka a říct si, co je veselý a co není, ale jako nejsem jako depresivní typ, že bych dělal depku, já dělám jenom prostě třeba občas hlubší věci, ale nemyslím si, že to je jako nějak jako temný. Probrali jsme film, zajímají mě ještě specifika reklamní tvorby, jak tam probíhá ten proces tvorby? No tak to je úplně co jiného, že? To je úplně jako... Tam vlastně jako člověk musí potlačit naopak svou osobnost a být jako dodat ten produkt. No přesně, být v tom týmu, prostě součástí toho týmu, který to vymýšlí a tam vlastně ten targeting, takže tam je prostě hrozně důležitý podřídit si tomu targetingu, co znamená pro koho ta reklama je a vymyslet prostě něco zajímavého ve strašně krátký stopáži, tak aby to prostě fungovalo. Tak a tam vyloženě to jakoby... Úplně jiný typ práce, to člověk musí přepnout do módu prostě komerčního, kdy všechny žánry jsou správně a není nic špatně a všechno, co má nějakou zajímavost, tak se tam musí dát z mýho hlediska. Já nemám rád moc klišé věci. Mm-hmm. Takže vždycky něco zajímavého, protože v tom reklamním bloku, kde jich je těch reklam mraky, tak mám rád, když ta reklama je viditelná, nějaká je vidět prostě speciální. No, takže tam je to je úplně jako dost jako jiná věc, no, dost těžká zároveň. Spolupracoval jste mimo jiné s Hansem Zimmerem, což si představuju, že pro váš typ hudby a pro to, co se vám líbí, asi musel být hudební splněný sen, je to tak? Jako jo i ne, protože já jsem zjistil jednu věc, že nechci být jako týmový hráč, že protože tam on má že on, ty super studia třeba v Santa Monice, kde pracuje miliarda lidí. A vlastně já jsem pracoval pro Bleeding Fingers, která zase je jedna z společností, který jemu deliverou ty věci. Jo. Takže to je tak obrovský moloch, že vlastně je to úplně jako anonymní skoro práce, kdy pracujete a pracujete strašně moc a pracujete jakoby anonymní jako složka z toho obrovského komplexu. Takže to jsem cítíte zjistil, moc že... potom ztracený v tom, že? No já mám rád jako autorskou tvorbu, líbí se mi zpracovat ty věci po svým a tohle to byla taková škola vlastně pracovat v týmu. Mm-hmm. Já jsem vás letos slyšela náhodně v Karlových Varech, kde jste hrál a připomnělo mi to chvílemi vliv třeba Christiana Lefflera nebo Maxe Coopera, tak jestli jsem úplně mimo, nebo jestli... Myslíte tu strefuju. Elektronickou část? Mm-hmm, No, to se trefujete dobře, protože já mám rád vlastně všechnu hudbu, jo, a vždycky pro mě těžký mít rukopis a soustředit se na jednu věc, protože to je jako, když máte miliony ovoce a chcete ochutnat všechno a musíte jíst jenom banány, jo. Takže já to chci prostě dělat všechno. Takže jsem to jakoby zúžil, že vlastně dělám jakoby tu klasickou hudbu a pak dělám tu elektronickou hudbu, což byl třeba ten případ, protože když se dneska dělá právě ve studiu, třeba v velkém studiu, když se dělá filmová hudba, tak si většinou skládá tady z těch dvou složek. To znamená, že tam je ta elektronická část a orchestrální, který se spojou dohromady a vytvářejí vlastně jako ten celek. I když třeba někdy v tom orchestrálním zvuku třeba vůbec necítí tu elektroniku, tak tam vždycky je, protože třeba ty subbasové frekvence je potřeba posílit různé věci, takže to je taková jakoby jedna velká rodina, tak já to vždycky odděluju a vždycky mě baví jako v létě hrát víc tu jako zábavnou elektronickou hudbu a většinou v zimě jedu ty klasické věci. No. Nejradši ale prý posloucháte ticho. No. Tak jakou hudbu, nebo posloucháte nějakou hudbu vlastně vůbec? Poslouchám třeba vážnou hudbu, poslouchám občas elektronickou hudbu, ale málo prostě, protože nechci moc, no. Aha. Nechci, protože toho mám hodně a spíš hledám, už mi úplně jako i ty uši jsou unavený, jo. Ten tinnitus, všechny ty věci, že to všechno je součástí toho, ty hip. Máte tinnitus, nebo se toho obáváte? No, jako myslím třeba špetku, jo, že vlastně, když je úplný ticho, tak slyšíte ten noise a to pískání, ty všechny věci, ale to se jako odbourat tím mozkem, no, že to vlastně tam je, jakoby, a spíš si dávám pozor právě na tu super expozici, to tím zvukem, že hraju, mám furt špunty v uších, když hraju prostě, nebo když jsem v míchací hale taky, a nikomu to neříkejte. A no snažím se jako se skovávat předtím, no. To je legitimní, protože potom vás to může opravdu dohnat, že jo? Už ten tinnitus je jako velmi nepříjemná věc. Je, no.
A já si myslím, že to čeká snad celou generaci, protože když se pojďme na to, jakým způsobem si všichni jako exponujou tou hudbou. Možná v tom koronaviru to bylo lepší, jak nebyl žádný koncert, jo, a teď zase začne prostě. A i třeba kina jsou nahlas, všechno je nahlas, všude je noise, všude ten smog toho zvuku, tak je to těžký prostě mít to ticho. A pak, když se člověk ocitne třeba někde v nějakém hotelu, kde třeba mrakodrapu, kde jsou v okna, je tam takový ten podtlak, tak je tam úplný ticho, tak to je hrozně jako slyšet všechno jako okolo, no. Takže pak třeba v tu chvíli si uvědomím, jak je to zničený už. Na druhou stranu, asi potřebujete čerpat i inspiraci zvenčí hudební, nebo ne? A ani tolik ne, no. Ne. Ale já to jakoby, protože se nacházím v moderní době, tak to všude slyším, jo. Že třeba můj brácha, jak je malíř, tak ten maluje a vždycky s hudbou. Tak já, když jsem s ním, tak tam vždycky nějaká hudba. A on má podobný vkus jako já, takže tam ta inspirace přichází, jakože poslouchám nějaký věci a občas to jakoby najdu na telefonu, že se mi třeba něco líbí, poslechnu si to celý a jsou to jako fragmenty, jo. Nevím to, takže bych se fakt sednul a řekl, tak teď si doposlouchal hudbu, anebo měl nějaký rituál, že třeba někdo pracuje, dá se sluchátka a je super výkonný u toho, nebo třeba někdo, když jde třeba běhat, jo. No, jasně. Tak já běhám bez toho, že to nejde jako posunout. Mně bez všeho i bez podcastu. No, občas si musím podcast. Jo. Což je jakoby kontraproduktivní, že někdo řekne, jako, že to není motivační hudba na sport, ale mě to jakoby baví. Já taky poslouchám podcast. Jo? To je takový kontrast, je to zajímavý. No. Jak byste popsal to album Spoken, o kterém jste už tady trochu mluvil? Jak třeba emocí, řekněme, nebo pár slovy, pocity? To je takový diář mého života, když to řeknu úplně jednoduše, jo, protože já vlastně, jak jsem hodně cestoval a měl jsem právě tu cestovní sadu, tak mě inspiruje hodně jako život jako takový, že vidím třeba normální věci, nějaký prostě segmenty, prostě nevím, třeba jdete v noci autem, koukáte se na něco a je super úplně k něco, nevím, prostě výhled někde nebo tak. Příroda, tady nejvíc. Příroda i město, prostě i lidi třeba, všechno jako okolo. A já tak jako medituju, tak vždycky se dokážu jako na to napojit nějak na tu chvíli a je mi, bylo mi vždycky strašně škoda, že tu chvíli, která byla strašně silná, okamžitě bych to napsal, tu písničku, jako hned, takže bych vlastně to mohl dělat jako úplně jako super výkonně. Tak mi přišla škoda, že to jako není. Tak jsem začal jakoby dělat, že jsem si vždycky, když jsem někde byl, tak jsem si to potom třeba večer anebo ještě tu, v tu chvíli to napsal prostě a zjistil jsem, že najednou vzniká strašně moc věcí. A že vlastně vzniká nějaký takový ucelený celek, který vlastně mě začal bavit a říkal jsem si, že bych mohl vystoupit z toho, že jsem vlastně byl jenom studiový hráč a vlastně psal jsem jenom ve studiu. A říkal jsem si, že bych to mohl jakoby i vyníst ven. Takže jsem jakoby říkal, tak já to dodělám, tak jsem to cíl donahrál a vydal jsem to album a vlastně začal jsem jako hrát živě před dvouma lety teprve jako krátce. Že jsem říkal, že zkusím, jaký to ještě zase je být na té druhé straně, protože to Southpaw už nehrálo 11 let a my jsme se vydali loni ke konci roku desku, ale s tím naším časovým zaneprázdněním to prostě nevím, jestli dotáhneme někdy jako na živý hraní. Mm-hmm. Což možná třeba někdy, jo? Se uvidí. No a jaký to tak, teda je pro vás hrát živě tu svou hudbu a být tam sám a neschovat se do té kapely? Mě to baví, jako baví mě to, je to zase úplně jiný, no. Baví mě to, že vlastně vidím ten přímý jako ohlas těch lidí, protože když to dělám jako třeba v tom studiu a někam to jde, tak já to nevidím z těch filmů moc, pokud jste na premiéře zrovna v tu chvíli, nebo někde, tak já nevidím ten feedback tolik, jako když živě hrajete, tak úplně víte přesně, co je. A strašně se zároveň tím učím, že vidím ty reakce, ty lidí na ty třeba harmonické změny nebo progresy, nebo kde to je zajímavý. A třeba hodně to je v té elektronické hudbě právě, že já mám rád kontrasty, tak nehraju jako v jedné rovině, ale hodně jako jezdím nahoru dolů s tou hudbou, s těma emocema. A s tou dynamikou tak pozoruju, jak ty lidi vlastně jako se tím ovládají, tak někdy to je taková sranda. No. A stalo se někdy, že jste necítil skoro žádnou tu odezvu a že vás to třeba rozhodilo, nebo to se nestává? No já jsem právě, když byl třeba covid, tak jsem začal hrát jako na střechách tam kolem prostě toho Karlína, kde bydlím, aby jsme se jako zabavili všichni a zjistil jsem, že to lidi chtějí, tak jsem to jako začal takhle jako, ale bylo třeba 10 koncertů jako po Praze, po střechách a po střechách z toho důvodu, že si nesměl svolkovat lidi a vlastně, kdybych si stoupil na ulici, tak tam přijdou lidi a to vlastně nešlo. Jasně. Tak jsem říkal, že na tu střechu nikdo nevyleze, takže to vlastně bylo taková jako hra do toho a tam hrajete jenom sama pro sebe, protože ty lidi jsou strašně daleko. A třeba vidím nějaký lidi někde a vlastně naučil jsem se hrát jako pro sebe, no. Takže ono to někdy je dobrý, že umět hrát i pro sebe, že to je úplně jako nezvyk, že vlastně musíte hrát, musíte cítit tu energii hned zpátky a když tam není, tak to mohlo se zvláštně začít hrát a ty to někam padá do nějaký černý díry ani se nevrací zpátky, tak to je taky zajímavý. No. Na čem teď pracujete? Tak já dělám hodně reklamy, takže to svouknu nějaký reklamy, běžejí prostě furt paralelně a ty dělám... Je to to, co vás, jestli se můžu zeptat, to, co vás nejvíc živí?
No, je to velká složka, no. Někdy je první, někdy je druhá, jako osciluje mezi prvním, a že to je hrozně rychlá, dynamická, krátká práce, která mě baví, tak je to taky fajn. A už jsem si vypěstoval hodně věci a právě paralelně s tím jdu i trailery v Americe právě. Mm-hmm. Takže jako to je takový, jako že mi to pomohlo ty reklamy právě udělat tu krátkou stopáž, ty výbušnost a ty kontrasty právě do těch trailerů, který jsou podobně zaměřený, že trailer je vlastně reklama na film, že jo. Takže on to má hrozně blízko k tomu, no. Takže teď dělám dneska se to dozvím, no, že trailer pro nový film Christophera Nolana, ten Oppenheimer, ten, kdo by myslel, že atomovou bombu, ten věnec, tak to bude zajímavý film strašně, no. Tak to, když dobře dopadne, tak to bude další jako trailer, co dělám tam. Pak připravu spousta mých věcí a teď si chystám, hodně koncerty jsou v létě prostě, no, takže teď jsem byl právě v LA, vrátil jsem se asi před týdnem a poletím hrát do Singapuru někdy. Ke konci měsíce. A v Česku? Příštího. Kde vás můžeme slyšet? Jo. Česko to bude 16. nebo 15. nevím, 16. října, myslím. Října. Bude října. No. Mm-hmm. Protože já pak ještě hraju ještě na Ibiza, jak se vrátím, abych měl čas to připravit, pak už budu to týden, takže to bude všechno hrozně to. Takže to je až 16. října a to bude v rámci akce, která se jmenuje Moderna, což je skvělá věc, že se jako hraje vážná muzika na zvláštních místech, tak to bude v aule právnické fakulty, kde je ten prosklený strop v té velký, no, na super místě, přesně. Kde je teda trošku problém se zvukem, a věřím si, že se to vyřeší, když tam dá hodně reproduktorů a nějak se to udělá, tak tam bude jako právě obrovský koncert toho spoken s orchestrem té desky, tak to bude takový jako hezká akce, no. Tak díky za pozvání, díky za to, že jste byl hostem podcastu a mějte se dobře, ať se daří. Děkuju, taky. Vám děkuju za pozornost, připomínám, že podcast můžete sledovat nebo poslouchat na všech podcastových aplikacích. Pěkný den. Jsme mezinárodní investiční skupina Progressus, která spravuje rozmanité portfolio inovativních firm a projektů. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.